Opakování bod cvičení 3. Přečteme si zadání. Podle zadání řešte úkoly do sešitu. Takže vy máte sešit na geometrii, ten sešit je určitě nelinkovaný a do něj všechno to, co si tady narýsujeme společně, samostatně také narýsujete. Jdeme si přečíst zadání A. Vyznačte pět lipovolných bodů a popište je. A, B, C, D, E. Jak pak rysuji body? Rysuji je jako křížky a popisují velkým tiskacím písmenem, bez háčku a bez čárek. Takže žádné A, ale jenom A. Čili narýsoval jsem bod A. B, bod B, čili bod, a nyní jsme mu dali jméno. Bod, Pojmenujeme C, další bod pojmenujeme D. Bod je tady uprostřed toho křížku, to je ten bod. A pátý bod E. Myslím, že se mi vedlo, i ty křížky jsou pěkné. Popisování také. Jdeme dál. Narýsujte dlouhou přímou čáru a vyznačte na ní tři body. A, B, C. Dlouhá přímá čára. Narysuji a nyní označuji body pouze krátkou čárou, tak, aby tady byl vytvořen křížek. A, B, C. No ale teď mě napadlo, jak by to vypadalo, kdybych já tu přímou čáru takhle nahnul by ten bod vypadal takto. Ne, ne, pozor, ten bod musí tvořit ten křížek, ta krátká čára. Takže pokud by to bylo takhle šikmo, tak ty jednotlivé krátké čárky, které zde vyznačují bod, budou také trochu nakřivo. Výborně. Tak, za C. Narýsujte lomenou čáru a v místech, kde se čára lomí... Popište vyznačené body. Tak jdeme na to. Lomená čára, ještě tušku. Tak, toto je přímá čára. Když na ní navážu, další přímou čáru. Podaří se mně přesně? No, mohlo by to být lepší. Ještě to jednou zalomím. Tak, no tak. Výborně. Teď se to povedlo. A v míste, kde se čára lomí, popíšeme body. Takže tady nazveme třeba bod K. Tady, zde, kde se čára lomí. A zde třeba bod P. Výborně. Takže v tomto cvičení jsem se naučil rýsovat body. A popisovat také.